toho pro vás vyplývá už pro příští rok? Musíme již nyní uvažovat pouze o reálných odbytištích našich traktorů a zejména musíme se snažit zvyšovat technickou úroveň traktorů a hlavně pružněji reagovat na požadavky našich zákazníků. To znamená lepší spolupráci odbytu a výroby, zajistit operativní změny v sortimentu a provedení traktorů, zlepšit servis a co nejdříve se vyrovnat konkurenci v krátkých dodacích lhůtách náhradních dílů. První konkrétní akce už se připravuje. Hned po novém roce bude na území Německé spolkové republiky vybudován pohotovostní sklad náhradních dílů, odkud budou zástupci Zetoru expedovat požadované zboží během 24 hodin, bez průtahů v jednání s podnikem zahraničního obchodu, s celnicí a nebo s dopravou. Budoucnost 10tisícového pracovního kolektivu však neleží v rukou obchodníků, ale především techniků. Jedině zásadní zlepšení kvality a celkové úrovně výrobku může Zetoru zajistit dobré postavení ve světové konkurenci a tradičnímu výrobnímu programu dobrou perspektivu.